tady je kvan a tady Juan. Co trička prodává, no to je přece lincuntěj. A když chce někdo adidasky, tak do rána je ušijeme lidem, když to chtějí. Hodinky Casio a novou hippy věž. A když to nemávám, tak si Ťanovi věž. Protože ten má to, já tohle. A všichni dohromady vyděláme moč. Dobrý den, dámy a pánové, vážení sportovní přátelé. Sledujete přímý přenos Bicycle Winter Championship, což je vlastně ježdění na ledě s jízdními koly staršího datumu výroby. Je to událost o to více potěšující, že se uskutečňuje u nás v České republice v obci Císařov. Za několik desítek vteřin nám borci ze tří kontinentů předvedou, co umí. Mezi nimi samozřejmě i český zástupce. Jeho jméno je Tomáš Doležel a určitě nemusím připomínat, že patří k favoritům. A už je tu start, takže teď uvidíme finálovou jízdu a pak si k ní určitě něco řekneme. 3, 2, 1, teď! Honzo, sleduj ty rukavice! Kdo pokračuje? Pavle, ty jsi diskvalifikovaný. Kopl do rukavice. Pavle, jdi ven! Tak Pavle je mimo. Vy teď jedete před poslední kolo? Jeď tam, poslední kolo. Onem, jeď Tome, no tak Tomáš je vítěz, teď už je to jenom, kurva Borisku, ty už nehraješ. Já Tomáš vyhrál. Takže dobrý den dámy a pánové, opět se k vám hlásí Jaroslav Mackovík. Vlastně říkal jsem, že si k té finálové jízdě potom něco řekneme. Já už vlastně nemám co bych dodal, taky už nemám moc času. Takže vyhrál náš Tomáš, to si myslím, že je velmi pozitivní zpráva pro český sport. A jelikož už nemáme moc času, než přenos skončí a my se loučíme pohledem na závěrečnou tabulku.